Já jsem tady byl poprvé v roce 2006, kdy vlastně mě sem přitáhli kamarádi, protože sháněli někoho, kdo by se měl raftovat a nějak takhle jsem se k tomu dostal. A od té doby sem jezdím každý rok, protože Norsko je tak nakažlivý a tak prostě způsobující závislost, že já sem už teďka musím každý rok a už si neumím představit v podstatě léto, že bych byl někde jinde. Protože tady je nádherně, tady zima, občas tady prší. A je tady krásně a je to prostě parádní práce. Looking for a child star missing in London. Hanging with the new crowd that dress like the undead. If you jump in bail, you know he's gonna find you. So you better figure out where you gonna run to. Where you gonna run to now? Hunt in the jungle, he got snakes on a plane. The bounty hunter's coming and don't care if... V roce 1989 jsem se zúčastnil vodáckého výletu do středního a severního Norska, kde jsme na kajacích sjížděli různé řeky. Řeky to byly krásné. Ze všeho nejvíc mě však uchvátila řeka Šoja. Třpitivá, krásná, divoká a přitom bezpečná. Říkal jsem si, to je řeka, na kterou se určitě ještě budu chtít vrátit. Pak přišla revoluce a záhy na to, po dvou letech, jsem se na Šoje objevil znovu. Ale už nejen jako kajakář, ale i jako raftař. Založili jsme zde první českou raftovou základnu, která byla a je k dispozici všem norskem putujícím Čechům a Slovákům. Zájem o naše služby byl veliký a hlavně neutuchající, takže tuto raftovou základnu na Šoje provozujeme od července do poloviny srpna každým rokem až do současnosti. Řeka Šoja v překladu z norštiny znamená třpitivá, což vlastně, když je hezký počasí a vysvítne slunce, tak prostě o tom nikdo nemůže ani chvilku pochybovat, protože ta řeka je prostě úžasně, úžasně blízkavá, když svítí slunce na ní. No jinak pramení z jezera Gende, který je tady 40 km vejš odsud. A vlastně tam protéká pár nějakýma jezerama ještě. V těch jezerech je dobrý, že tam se vlastně trochu ohřeje, takže není úplně ledová, jako jsou ledovcové řeky. To znamená, že vlastně má nějakých, nevím, 8 až 10 stupňů. Takže co nám dotýká tady na raftování, tak už není prostě tak ledový. V roce 1991, kdy jsme s raftingem v Norsku začínali, tak v naší republice vůbec raftové čluny tak, jak je dneska známé, nebyly běžné. Takže jsme si koupili tehdy poměrně známé, populární expediční plavidla Matildy, které se však nevyráběly jako expediční plavidla, ale jako norné stěny pro ekologické havárie. Z nich jsme si vždycky postavili takový plovoucí, nepotopitelný vor a na něm jsme sjížděli krásný alpský i norský řeky. Do roku 1995 jsme rok co rok jezdili na řekách pouze na těchto Matildách. V roce 1996 Gumotex vyvinul klasický raftový člun Pulsar a od té doby až podnes na nich raftujeme na Šoje ke spokojenosti všech. Raftovací úsek se tady jmenuje Playrun, už ten název napovídá, že to je v podstatě hra, nehrozí tady žádný nebezpečí, proto se tady dá komerčně raftovat. A nejenom komerčně raftovat, dají se tady jezdit kajakový školy a různě vyučovat jízdu na divoký vodě. Před každým raftováním, nejenom tady, ale to platí i na všech řekách, nebo při komerčním raftování je instruktáž, kde se ty lidi jednak vyškolí na pádlování a na záchranu na divoký vodě a plavání. To všechno musíme umět a zároveň se to i cestou trénuje, aby ty lidi potom, když plavou, tak aby nezmatkovali. Přijde se tím zmatkům a zbytečným úrazům. Při instruktáži začínáme od úplných základů, jak se sedí v raftu, jak se pádluje. Samozřejmě záleží na tom průvodci, jestli to dokáže nějakým způsobem zpestřit i takovouhle v podstatě jako nezáživnou část. Další část už je potom trénink a to je hlavně na vodě, kde se plave, obrací se raft. A zase záleží na průvodci, jak to udělá. Lidem na břehu nevyprávíme až tak úplně vážně, snažíme se nějakým způsobem z toho udělat takový divadýlko, jo? To znamená, že prostě lidi přijdou, sednou si do toho raftu a teďka nevědí, co je čeká, sedějí tam děsně vykulený a ty, když k ním přijdeš a začneš jim popisovat, hele, tak můžete umřít tady, přitopit se tady a podobně, tak oni ti z toho raftu vyskáčou ještě dřív, než prostě sednou vůbec na vodu. To znamená, že to chce podat nějakým takovým trošičku veselým způsobem.
aby ty lidi doopravdy měli zážitek už z té samotné instruktáže. Že vlastně celý to raftování je takový jedno velký divadýlko. Proto to taky můžu dělat akorát veselý kopy, jako jsme my. Tak jak se těšíte? Just as someone to bring you back. That reward is his living, and he can't help that. No, he can't help that. No, no, he can't help that. No, no. Looking for a duck lost in Arizona. Ty historky, co vyprávím cestou, my jsme většinou převzali, buď to jsou historky, které napsala prostě řeka sama se jako sama, to znamená, že se staly přímo nám, anebo jsme je převzali od Norů a Norové by nám nikdy nelhali, takže jsou 100% pravdivý. Jako, určitě. Já už sám ani nevím, co je na tom pravdy a co ne, protože to vyprávím každý den několikrát a už se do toho člověk sám zamotá, nevím, kdy mluvím pravdu, kdy lžu. With no name, the bounty hunter's coming and he don't care. The bounty hunter's coming. Já si myslím, že Shoah patří mezi jednu z nejhezčích raftovacích řek, který jsem kdy vůbec jel, prostě který jsem kdy viděl, protože evropské řeky s tím lidem moc srovnávat nejdou, protože tady je hodně vody, jo, je to široký, prostě ta voda má sílu. Když se pojede do Alp někam, do Švýcarska nebo kamkoliv jinam, tak tam ty řeky jsou menší, je to technický, prostě jede se mezi kamenama, jo, jede se nějaký slalom a i ten styl té jízdy, a v podstatě, i vlastně styl té instruktáže a všeho plavání a všech dalších věcí je úplně jiný. Každá voda je svým způsobem nebezpečná. Je to o tom, že když dodržuješ pravidla, který vlastně jednak se dozvíš při té instruktáži, nějaký podepíšeš, tak by se ti nemělo nic stát. Ten úsek sám o sobě není životu nebezpečný. Jo? Může se ti stát, že se prostě napiješ, že se někde omlátíš, ale to se ti může stát i na Vltavě, když pojedeš prostě s nějakou půjčovnou, nevím. Jo? Ale ten úsek náš, ten playrun, prostě není životu nebezpečný. Tady vlastně dokážeme vzít i úplný začátečníky, i zkušený lidi a všichni z toho z 99% jsou nadšený, protože ta řeka, když máme zkušenější posádku, tak s nima dokážeme najíždět tak, nebo dá se tady s nima prostě na některých místech blbnout takovým způsobem, že si to užijou. Když je člověk začátečník, případně z toho má nějaký větší respekt, trošku se té vody bojí, ale umí plavat, teda to je tu základ, aby uměl člověk plavat, tak stejně si to užije, protože ho to naučíme a většinou dokonce takovýhle lidi, kteří ze začátku mají strach, tak potom na konci patří mezi ty, kteří si objednávají další jízdu a jsou z toho úplně nejvíc nadšený, protože najednou zjistí, že je to fakt super a že prostě není čeho se bát. Celý kolečko, v tom je zahrnutá instruktáž, cvičení na té vodě i samotná plavba, trvá zhruba 3 hodiny. Jsme schopní za ten den to sjet 4x, víc se to nedá. Naše cestovka smí raftovat pouze s českýma turistama, nesmíme vozit zahraniční turisty. Právě kvůli smlouvě s Norama, aby jsme si navzájem nekonkurovali. V podstatě vozíme jenom Čechy, Slováky, případně i Poláky, když umí aspoň trochu česky. Jako je to sezónní práce, jo? Takže pokud by si se tím chtěl živit, tak prostě musíš, já nevím, květen, červen, červenec, srpen, raftovat na jedné polokouli, a ty jazby další 4 měsíce na druhý polokouli, pak by si se tím asi nějakým způsobem uživil, ale rozhodně to není o tom, že by si zajišťoval prostě budoucnost, budoval rodinu a stavil barák, jo. Je to spíš o tom, že budeš mít peníze na jídlo, na večírky a že budeš mít peníze na další cesty někam. Tak česká raftová základna je tady pouze jenom přes sezónu a sezóna tady trvá zhruba 7 týdnů. Případně záleží podle zájmu lidí, jestli se to bude prodlužovat, případně zkracovat. Na tu sezonu se jezdíme vždycky 3 guidi, případně když je nějaká část prostě toho našeho pobytu tady, kde je hodně práce a je potřeba, prostě, aby nás tady bylo víc, aby jsme zvládli jezdit ve více lidech, tak jsme tady ve 4. Vždycky si poskládáme takovou partičku, ve které se docela dobře známe, ve které víme, kdo od koho může co čekat a
samozřejmě se trošku štveme prostě po těch 5-6 týdnech, protože to bez toho ani nejde v podstatě. Ale je to vždycky tak, že to je v pohodě, protože když se prostě naštveme, tak druhý den si jdeme zapádlovat a jsme spokojení, protože kvůli tomu tady jsme. Základnu máme, je to náš takový Hanach Base Camp, kde máme postavený 4 stany, 3 bydlíme každý v jednom stanu a 4. stan máme jako jídelnu, společenskou místnost, promítací místnost, občas záchod a prostě všechno možný. No. Že máme vlastně v kempu nataženou elektriku a můžeme se tam zapojit i přímo top a hlavně jsme ostrý kluci, Gajdovi není nikdy zima, že jo? Asi když sem přijede nějaká rodinka nebo pár lidí, pár kámošů, který by chtěli svést, tak zaprvé buď si to můžou dohodnout už v Čechách v kanceláři s tím, že pak ten rafting, když to zaplatí předem, tak mají nějakou slevu. A když vlastně si to budou chtít objednat až tady, tak to taky jde. Jsme tady na norském telefonním čísle. Máme tady vyvěšené nějaké reklamy, nějaké plakáty prostě tam na těch místech, kde lidi docela zastavují. Takže takhle na nás můžou narazit taky. A v podstatě, když zavolají den dopředu, 2 dny dopředu, prostě je to lepší, ale občas se povede i, že zavolají dopoledne a odpoledne rovnou můžou jet. Jo, záleží na tom, jak máme čas, prostě jak máme volno, jestli máme volno vůbec, nebo jak to je prostě. Na těch raftech se jezdí po 6, ale dá se jet prostě i ve 2. Jo, je to od 2 do 6 lidí, nejlepší, když je tam 4, 5, 6 lidí, prostě je nejlepší počet. Maximum, který se tam vejde, je 7 lidí. S odřenýma ušima se dá svést i 8, ale to už je zase docela extrém a ten raft je strašně těžký, blbě se kormidluje. A i ta jízda už je taková hrozně těžkopádná. Tahle ta řeka nepřestane nikdy bavit, protože za každého vodního stavu je úplně jiná. Tady stačí, aby se hnula voda o 5 cm a už to zase jiný. A taky hlavně záleží na těch lidech, jaký jsou. Každý lidi jsou jiný, jinak se s nimi musí vycházet, jinak mluvit. A je to po každý prostě jiný, mě to baví. Tahle ta práce mě baví. Práce není každý den, máme třeba 4 dny raftujeme, pak máme 2 dny volna a stejně, když máme volno, tak stejně pádlujeme. I po práci si chodíme zapádlovat. To už je v podstatě taková úchylka malá, no. Jak jsem se dostal k vodě? Jak slepej gouslím. Jsem totiž potkal jednou takovýho děsně divného člověka a ten mě naučil eskimovat. No a pak nějak jsem trošičku ještě chvíli se věnoval, prostě učil jsem se nějaký věci po bazénech, že jo, eskimáky takovýhle. No a pak s tím samým divným člověkem jsem jel na nějakou jakože první těžší vodu a už se to se mnou nějak táhne, no. Že v podstatě od té doby furt někde lítáme po světě a pádlujeme. Zatím nás to sice neživí, ale to přijde. Tak běžnej den Gajda začíná tím, že zazvoní budík. Zazvoní jednou, po druhý, na potřetí se průvodce možná i probudí. Pak jde vysrat. To dobrý. Celou tu dobu stráví na záchodě, takže má pak hodně málo času na nakládání raftu. Snídaní často ani nestihne. Běžná snídaně průvodce jsou... Já to neřeknu, ty vole. Počkej. Tak dost, konec. Já to vypadám.
Já to řeknu. Tak, běžná snídaně průvodce jsou sojáčci. Tak, běžná snídaně průvodce jsou sojáčci s chlebem. Sojáček je vlastně párek ze soji. Je to moc fajn, to jíme v podstatě každý den. Sojáčky samozřejmě vaříme v rychlovarné konvici, protože na nic jiného není čas. Aby jsme využili všechny suroviny, tak i tu vodu využijeme k čaji. Zalejeme prostě s ní čaj. Thank you.